Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za temné elfy. Kolo 55 začíná právě teď. No, koukal jsem ještě teďka na diplomaci a tam to je opravdu špatný tady s touhle frakcí. Ta nám brzy vyhlásí válku, tam to snad z dvou v plusu kleslo na minus 25, nebo klesne. Takže tady to bude hodně tragický. Budeme muset na jihu postupovat rychle. A asi přesuneme možná armádu Carrefoura. Se tak nevedu, ale já budu říkat Carrefour. Provedl akci zranit. Kritický neúspěch. Oba ty hrdinové, kritický neúspěch. Ej, sakra, oni se mnou dohodu o neútočení ukončili. Proč, Mungové, sakra? Do prkínka. Grond. Protože máme smlouvy se Skázonošema. Ale hlavně mají averzi vůči nám. Blbý. Teď nám vyhlásí válku příští kolo. Ježiš, jak se jmenuje tahle frakce? Posuň mě tam. Druky, okej. Okay. Harganet. Harganet nám vyhlásí válku. Námořní výcvik. Budeme mít mariňáky. To by bylo super, ale já na to nemám prachy, respektive já budu potřebovat asi velká aréna. No. A já jsem si říkal, že ve velké aréně nebudu potřebovat žádnou posádku. A hle, já tam budu potřebovat posádku. No, my to uděláme asi následovně. Protože tady minus 25, minus 34... Minus 6, minus 16, no tady je to horší. Tady je stále asi větší nebezpečí, že na nás někdo zautočí. Har Kaldra by měla být poměrně bráněná. Kolik je tam regimentů? 7, 12, no, není bráněná. Tak to je blbé. Ach jo. Hele, zase nějaký achievement, věštec. Při hře za temné elfy vynalezní 10 technologií. Proč, jak to, že ty? Achievementy jsou tak zpomalený. Nechtěl já tady stavět tohle? Tohle postavíme pak. Dobrý. Ne, hele, necháme to, počkej. Jako první. A teď kam? Sem do zátoky. Tady to vypadá velice hostinně. Tady jsou norskanští. Tady je Norska, jasně, Kislevský záliv. Tady bude někde Middenheim a Bretonci a Marienburg tady, že jo. Tady bychom si zajeli na sever asi úplně. Širá moře. Musíme je takhle po pobřeží jet. Ale zkusíme takhle postupně. Anchors away! Tady už je to v pohodě. Tak pomalej dojezd tohle, pohybový dosah plus 50%, no to nevím, ale to mi někdo kecá asi. co budeme stavět? Já jsem docela proto, abych nic nestavil. Ty bláho, tohle se docela hodí. Jaký tady je pořádek? 33 plus 1. Co máte? Co to je? Storak Kor, jaká je tam posádka? 5 regimentů. To zvládneš, ne, čeče? Řvou tam jak prašivý. My je musíme ale předehnat. Což nedáme, protože teďka příští kolo zautočejí. Ach jo. A to nám klesá, tady nám stoupá poslušnost, tady je krásná. Jako my to začneme zvládat i bez toho, takhle. Ten rituál nám to vždycky strašně rychle vyhoupne nahoru, tu poslušnost. A pak postupně to začne zase klesat, ale myslím, že se jakoby nám bude dařit to vyrovnávat. Velení dáme a nic nestavíme, protože šetříme. Když bychom byli nuceni vybudovat další armádu, a já si myslím, že to bude asi brzy potřeba, jestliže se otevře i tahle severní fronta. A tam nám teďka hrozí dvě frakce, to je docela blbý. Se to rozseklo tím, že jak jsme vyhlásili válku tady Clarka Rondu, hlavně tím, jak se spojujeme s bestiema, to taky není asi úplně ideální, ale
Myslím, že bestie nám můžou pomoct. No, pomohli nám v tom, že zničili Storak Gor. Sice jsem to chtěl zničit sám, ale... Ups. Ale co se dá dělat? Byli by z toho zkušenosti zdarma. Takhle se vydáme na lok... na lov pokladů. Uvidíme, co nás tam čeká. Tak, mrchožrouti. Při prohledávání rozvalin města, které bylo v důsledku války prakticky srovnáno se zemí, si všímáš neznámé skupinky mrchožroutů, kteří se probírají ruinami. Teoreticky z toho nekouká nic dobrého, protože stačí jedno špatné slovo a může být rázem po vás. Jak chceš pokračovat? Vyhni se konfliktu a odejdi, nabídím pomoc s pátráním, drž se od nich dál, zautoč na zloděje. Sakra, nemáme zrovna... ideální armádu. Nabídneme jim pomoc s pátráním. Získali jsme 500? To je krása. Tak, dobře. Podíváme se na poklad. Na lovce pokladů. Lovec pokladů je lovec amatér. Tady je to hodně, hodně mrtvý, takže musíme sem. Koukám, že Severní moře je absolutně bez pokladů. Dobře. Máme jednu věž, jedno beranidlo. Není asi nutné to úplně dobývat manuálně. Já myslím, že to dáme automaticky. Ztráty slušné. To řvaní už mě přestává opravdu bavit. My to vykrademe. Ne, my to vypleníme a... My to vypleníme. 25 tisíc, 25 tisíc. Nový úkol, hele, vyhraj následující bitvu. OK, OK, ne, ještě mě neteleportuj. Ta dneska byla zabita v bitvě, super. Tak a já předpokládám, že nemohu obléhat znovu. Že jo? Kolik já mám? Já mám víc, že jo, zkušenostních bodů, když je na verbu znova. To že já to prostě nevidím teďka. Nemám, pan odvodu je tady. Ale musím mít přece, ne? No, tohle jsem měl mít, sakra. No, ještě si jídel pár bude, takže si to vezmeme. Tady když mrkneme na tohodle, tak dva bodíky. To znamená, já si můžu dovolit teďka tyhle dva spojit. No. Jaj, já chci ale být 90-kovýho s dvouma zkušenostma, nesmí to. Ty vole. Proč? Malevolent, to víš, jo? Oh, tady budou slušnou armádu, to bude zajímavá bitka. Paseka zášti má jaké? Paseka zášti má prd. Sakra, tady je hodně velký. OK. To není dobrý. Co tady chci stavět pak? Nevím. Každopádně stavíme teď. Můžu já s nima přepnout? Ještě nemůžu, že jo? Když jsem se hejbal už. Jasně, to je jako pochodový postavení. Dobře. Velká arena. Velká aréno. V Ašraku teda konečně. Tohle postavíme. Oltář naprosté temnoty prozáříme touto stavbou a touto stavbou. Halkaldra. A teda nevím, jestli v Halkaldře postavíme... ty jezdce. Protože tady nikde nemám, že jo? Asi jo. A nebo tu cestu. Peču na to, máme tam jezdce. Dá se tady někde jakoby... zobrazit hranice, celá hranice jakoby té provincie. No, já vím, že ona je... to jsou Železné hory, takže to vede takhle.
takhle. Otázka je, jako jestli tady v tomhle prostoru budu potřebovat verbovat koně, že jo? Protože já je můžu verbovat tady, v tomhle prostoru a v tomhle prostoru. Budu je potřebovat verbovat v tomhle prostoru? To nikdo neví, že? Já taky ne. Určitě 6 kol, ty kráso. Určitě. Proč ne? Šroktak. Tady máme jenom 2 stavební pozice. A jednou z nich bude toto. Příštím. Další z nich může být toto. Proč ne? Příjmy. A vlastně nemůžeme tady, počkej, tady můžeme naverbovat nějaké jednotky. Budeme verbovat ještě... Přemýšlím, jestli vyházet ty, když mám teďka tolik peněz, jo, jestli je vyházet. A nebo prostě naverbovat zase někoho dalšího, ale... Naverbujeme někoho dalšího. Naverbujeme nového hrdinu. Vašas. Beřváte. Mečakuš. Já nechci mečakuše. Já nevím, mě ty střelci, jak jsme měli v lesním, za lesní elfy od Tyodyho, tak mě to úplně jako nenadchlo. 4-9. Elizabeth. Dobře, tak budeme říkat Elizabeth. Bonusčelní útok. Sice má, no, sice to baba, ale bude řvát asi, oni řvou ty temné elfky, ale budíš. my ti holka dáme, my ti dáme tohle. Tak. A Kurfor začne verbovat další nové jednotky. Oh, ano, I approve of the dark deed, ok. Tak jo, verbuj tyhle. Dobře, máme 10 000, to je krásný. To se mi líbí. Jdeme dál. Žádná poslední době, tyjo, jak hraju, teďka za všechny frakce víceméně, tak... Nebo co hrajeme, co máme ty série, tak žádný, jakoby... bitvy, které by byly hodné ukázky. Něco málo zaskejveny tam bylo, ale jinak je to taky všechno vždycky jasný. Co to je zase? Jejich požadovky. To je další ten, další bestie. Ty krásy, válečné smečky bestí. Ochočíme si všechny bestie, hele, protinabídka, co kdybys ty mi zaplatil, co? Tak ne, no. Haha, mám 10 000 ještě v banku, 2 000 příjem a jsem hamižnej, tyjo. Chci 300. Harganet mi nabízí dohodu o... OK, ale proč ne? A jo, oni chtějí zaplatit, parchanti. Nedovolený vstup cizích vojsk. Nová mise! Pasika zášti, srovnej se zemí nebo vyplň toto sídlo. No, jdeme na to, čeče. Nový úkol, schromaždi pokladnice 13 796. Proč takový divný číslo? OK, tak jo. Znamená něco to číslo? The ocean, hele, Skellingové. Ocean awaits, to jako jo, ocean tady vejtí, ale sakra, jak to, že tam jsou ztráty, tam nebyly ztráty, mi to neukazovalo, že tam jsou ztráty. Hele, tady tohle z toho černo, ne, storaka, to je tady,
To je tady. A paseka záští, takže to je takhle ta provincie. A tohle je další na provincie, OK. Ale co tady verbuješ, kamarádičku můj, zlatej, milej, boubelatej. Nebude žádný verbování. Bude obsazování. Tak. Výborně. Výborně. A nový úkol, udrž ve svém vojsku následující počet jednotek, 57, máme 54. Ajajaj, my budeme muset verbovat, to je hrozné, to je hrozné. Heleme se, my bychom z něho mohli udělat kouzelníka, ale já chci tady tohle, co to teďka ještě, co tady, elfí léčení, bleskový úder, to mě úplně zatím tak situační, že absolutní moc, velení odolnost proti čelním útoku, mám rád ty pasivní kouzle, jsou super. Tohle jsou zajímavé schopnosti, tohle jsou hodně dobré schopnosti. Rychlost zaplňování ztrát jednotek, ty kráso. 15%. Příjmy z kořisti po bitvě plus 50%. Ty vole. To je OP jako víte co. My bychom mohli trošku podpořit ty naše jednotky taky, že jo? Asi jo, hele, podpoříme jednotky teďka. Jsem je dlouho, ona má taky bodík, jsem je dlouho nepodpořil. Ty bys mohla bys jít zase trošku třeba blbnout jako v rámci toho? Uvidíme, že bychom ji nechali chvilku vyblbnout. Minus 3, to je blbé. To je blbé trošku, obřad je za kdy, za 8 kol, to je taky blbé. Tady nám jede někde nějaká Norska zase, takže hele, naverbujeme dva regimenty. Přemýšlím, jestli naverbujeme, hele, já ti naverbuju ale hrdinu nějakýho ještě. Naverbujeme tohle a naverbujeme ti, já nemůžu verbovat vlastně hrdinu. Jop, máme zablokované. Nevadí. Tobě naverbujeme dva regimenty jezdců za dvě kola, až teda bohužel. Už mi takovou doplňkovou armádu. Tak, my potřebujeme nějaký hlavní sídlo a v tom stavět ty naše super budovy. Bohužel tohle ještě odstraňovat nechci. Náklady na stavbu pro všechny budovy, to se hodí zrovna docela. 5000, ty kráso, to je drahý. Příjmy v provinci generované na 100 otroků. Kolik máme otroků? Současní otroci 1446. V téhle provinci, jo. OK. Tak to je 140 navíc. Že jo. TCA. No. To není málo. Ale zase je to blokovaný. Jo. Já přemýšlím si tohle, ale to zase jako, víte co, příjmy z otroků, to je fajn, růst ujde do určitý doby, že jo. Obchod, neobchoduju, pohybový dosah v kampani, to je situační, to není úplně dobrý. Tohle z toho doplňování ztrát, situační záležitost, růst do určitý doby fajn, ale asi ne na pořád. Tohle z toho, že bychom prostě postavili tohle, ať máme klid, ať máme s veřejným pořádkem klid. Asi jo, ale prdím na to, postavíme tam tohle. Budeme mít klid s veřejným pořádkem v téhle frakci, teda v téhle provinci. A kde máme naše věrné bestie? Ne, nechci, aby utočili na tohle, takže... O, počkej, jak to, že oni mají tady tohle sídlo ještě, to mi nikdo neřekl, to je zrada. Jo, tady jsme se hejbali. Kdo se nehejbal, vidláci? Ty ses nehejbal, ty to musíš zabrat. Tak jo, no. To je hrozný. To je to ničí
Mi to ničí všechno. Tak, jasně, to poprav. Pořádek, to se teďka hodí. To má jenom... Cože? To je provincie. Tohle to za trest. Hotová. Hrůza hrůzoucí. Tak, ještě někde něco budeme třeba stavět, vylepšovat. Chale, Kainu chrám. Jasně, vylepšíme to, proč ne. Dobrý, já si myslím, počkej, tak ještě mrkneme na tohle, tady, my skoro nikoho neznáme, to je hrozný. Jediný, s kým můžeme obchodovat, jsou oni a ty určitě sami nebudou chtít obchodovat, tady si to horší, hodně si to horší s mungama, si to horší jako blázen. Trošku se nám to horší s bestiema. No nic, jdeme dál. Jsem zvědavý, jak na to budeme s příjmama teď. To byl hodně velký boost, to vyplnění tohle sídla. Asi za tu bytu jsme získali kolik, nějakých 30 tisíc dohromady. Úplně luxusní peníze. Tady to zničil. Tohle kolo, nebo už to bylo zničený? Nevím, asi to bylo zničený. V Ruborohové mi tady dělají nájezd, parchanti. Co kdybychom vám vyhlásili válku? Odsaď pocaď, Joši. Super. Wow, co to bylo? Jo, to je tohle. Obrana při boji zblízka od rozvuč. To je jak ve Warcraftu, ne? To je jak ve WoWku tohle. Staty, tyhle, teď ještě porovnávat. Snižujeme veřejný pořádek. Růst v provincii. Ty parchante. Příjmy získávané za otroci zajetí při nájezdech. Bestiální zuřivost. Já jenom, jestli mi snižuje ten, jestli mi snižuje veřejný pořádek. Pokud mi nesnižuje veřejný pořádek, tak mi to víceméně jedno, ale... My tohle budeme muset asi vyměnit. Sice teda oni jsou už hodně zkušení, ale nevím. No, co tady fašraku? Určitě. Kurfore, tobě dáme ještě... jedny šermíře. Holka, tobě taky dáme jedny šermíře. Tak. Tady asi nic nenajdeme na těch... Tady to zabitý, hele. Tam se mi ani nechce upřímně, očkej. Nechceš jet sem? Já, zkusíme to tudy. Tam je to zabitý. Já bych mohl taky stavět něco na té lodi, že jo? To bych mohl. Ale postavíme... 4000, ty kráso. Je drahý jako... Proč je tak drahý? Proč je to tak drahý, proboha? Další kolo. Jdeme dál. Příští kolo útok asi na paseku zášti. Pravděpodobně zajedu se s tím hrdinou ze Storagu sem. Vyměníme si jednotky. Tu zraněnou za nějakou... nezraněnou a zautočíme na paseku zášti. Ale nezautočíme, on tam má docela... On se mnou chce vojenský spojenectví, jo. Ha! To je sranda, ale schválně, proč ne? Proč ne? To je prdel. Munk ani další, ani jiný temní elfové nic po mně neto. Olala, co je tohle sto? Nadraxes, zabiják. Během neobyčejně krvavé slavnosti náhle zpoza tapisérie vyrazí zabiják. Wow. Svírajíc v ruce otrávenou dýku k tobě přiskočí jeden z tvých šlechticů, ale ladně máchne svým mečem a napřeženou rukou mu usekne. Tohoto rádoby vraha se rychle ujmou stráže, nicméně šlechtic se domáhá vyznamenání za svůj čin. OK.
Konec zabijáka, dáme konec zabijáka. Jiné jeho duše bude moje, na tvém dvoře nesmí docházet k nelítostným vraždám. Odtáhni toho zabijáka do ohnivých jam, nech Ježibaby spojí jeho duši s tím mocným artefaktem, aby byla podrobena věčné trýzni. Wow, závoj smrti. Oni vyrábí prostě ty předměty, no. A je super, ale mně se nelíbí ta věrnost prostě a pokladnice teďka. A 2000 zkušeností, to je slušný, hele. Výborně. Ty jsi šikovnej chlapík, co? Že jo? Ne, to je jasný. Hele. A počkej, sakra. On nemá žádný ty. Aha, on je taky vlastně dítě do prkínka, dítě potom. Vej zpátky, prosím tě, tady chodíš jak blbec. Dítě on po boji, nebo po osidlování. Jsem na to zapomněl úplně. Máme ti zbroj. Doplňování je tady strašně pomalý. Ridiculous. Teď se mi na to moc útočit dokonce nechce, jako. Hele! Kamaráde! Kamaráde vojenskej, spojeneckej. Skázonosnej. Počkej, Kde seš? Hele, prosím tebe. Mám takový nápad, jo. Ty vole, kde seš? Tě nevidím, co? No, ty jsi zase schovaný někde za bukem. Co kdyby jsi zautočil? Nezautočil, ty nejsi s nima ve válce, hele. Prosím tě. Pojď se přidat. Pojď se přidat do války proti těm lencím, bude sranda. Nižší. I čemu seš mi, ty bestie jedna... Co si člověk neudělá sám? Veřejný pořádek už je v pohodě. Ten začátek s veřejným pořádkem je tady fakt otřesnej teda. Jo, super, budeme moc upgradeovat, ale to teďka dělat nebudeme. Já čekám na přebytek obyvatelstva, abychom mohli si zase otevřít další sloty. Budeme potřebovat 4 přebytek, takže to bude příští kolo. No to nemám ale peníze, co? Počkej, s tebou jsme hejbali už? Nehejbali. To víš, že nehejbali. Ale... Jo. Přemýšlím si to přepnout a postavit. Já nemám stejně žádný peníze, abych něco stavil. Takže jedem dál. Normálně. Jako... konečně něco. Konečně jsme objevili nějaký bedny. Bedny v moři. Hrozný tady s těma pokladama. Fakt příšerný. Galaku, ty jsi ve válce? Jsi ve válce, čeče? S nima, ty jo, Galaku, hele, nechceš válčit? Dobře, hele, to je asi všechno. Tak jdeme dál. Jdeme dál, no poslední kolo, ježišmarja, to je hodin zase. No to vždycky tak rychle uběhne. To člověk ani nebojuje. Ale zase to rychle posouváme kupředu, jo, oni jako ty bitvy jsou fajn prostě, ale držuje to strašně tu hru. Kdybych měl bojovat manuálně každou bitvu, tak to se nikam neposuneme ani za 100 let, ale. Přebytek, jasně, to víme, to jsme se koukali, zničení, frakce Clarkarond, výborně, skvělý. To se mi líbí, pak se s váma vypořádáme, bestie. budeme muset vypořádat s tímhle. Setkání s tou fraskou, frakcí, nebeská bouře. They march with their whole civilization in tow. Drive them away if they attempt to scour your lands. Dětku? Jsi si vědom, že posledních 30 kol tady hraju s bestiema a posledních asi 20 kol jsme ve spojenectví. A ty mi teďka říkáš, co to je zač. Wow. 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 Dědek absolutně k ničemu. Tady se to hodně zhoršuje, to naše, ty naše vztahy. A...
A je problém, že on má slušný armády. V Grondu teda nic moc není. Davida záští, jo, kdybychom zautočili, jdeme takhle. Problém ovšem je, že mě si moc nechce se vzdalovat z těchto končin. Respektive já bych docela rád. Upgradeoval nějakou budovu. Něco takového postavil. Jenže to můžu, až budu mít 4. A to mám teďka, sakra. Tak proč to nemůžu, protože nemám prachy, že jo? 7,5. 7,5 tisíce! Wow. Ježibabu. Upíme ježibabu. Upíme ježibabu. Čárky jsou fajn, ale tady koupíme ježibabu. Co to je? Harganetští popravčí. To budeme potřebovat. Kainský zabiják. 4 000 peněz. Nemáme. Dobře. S tebou jsem hejbal. Nehejbal. Dobře. Jedem do zátoky. Jedem do Marienburgu. Pojďme se podívat do Marienburgu. Jo, to je vlastně ten poklad, jo. Jsem to úplně zapomněl. Co tam je zase za lepky? Proč tady ty malý furt? Ani ty, ani nedostanu. Sakra. Prkínka. Nějaký další poklad někde v dosahu? Ne. Musíme jet zajet na jich. Ten jich je daleko bohatší na poklady. Dobře. Jak to, že má tak pomalý, tyjo, to doplňování? Zvlášť, když jako 7 vojáků za kolo, to budu doplňovat ještě, tyjo. Malekit bude mít vnoučata mezi tím. To je něco speciálního. Není, helejte se, to je všechno. Pro dnešek já myslím, že toho bylo až. Nebudem to zase zbytečně prodlužovat, rozehrávat další kola. Posunuli jsme to hezky, tady ten parchan dělá co? Potřebuji 4 000, abych v Hagrefu koupil tu budovu a měli jsme ježibavu. Wow. Nějaký shooter. Jo. Dobře, my půjdeme pak, musíme zautočit na tohle. To nevím, jak teda zničíme, když tady má... Nemá 6 regimentů, 22 regimentů. Budeme potřebovat tohle. To je jasný. A táborové postavení ty nemáš, co? Já se s ním chci pohybovat, ale zároveň chci, aby měl... Aby se doplňoval. Opět. Wow. Ještě je horší než to město. Je strašný. Je strašný! Konec. Fakt, konec dneska. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a zešlo Let's Play za temné elfy. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.